Čau, kýmě, právě jsem se vrátil ze streetu, právě jsem se vrátil ze streetu, byl jsem na streetu a tam mě to moc bavilo. Tam jsem si to hezky užíval. Tam jsem si to hezky užíval, bavilo mi to moc. Bavilo mi to tam moc, bylo to skvělý, mám to na streetu rád právě. Bavilo mi to hodně, no, na streetu, bavilo mi to hodně na streetu, a chci mít tady, co mám na stýtu, jako chci tron prostě, chci grid i tron a chci mít tron jako grid, takže to chci mít prostě jedno jako druhý. Nebo chci mít, jak je tron, tak u tronu chci mít to, co mám u gridu a tak a obráceně prostě. Takže mám u jednoho, u každého něco, ne, teď mám u každého něco a budu mít u každého prostě to, co potřebuji u rádia i u Etheru. U internetu mám, co chci prostě u nich a mám tu u nich, no prostě mám u nich, co chci právě. Takže se mi to líbilo. Byl bez zvládne bez problémů. Byl bez zvládne bez problémů. Byl bez zvládne teda bez problémů, to zvládne bez problémů. Mně to přijde teď jako, že oni jsou některý ty věci, jako, které vnímám, takže jsou jako neviditelné, nebo jsou neviditelné, že o nich jako nevím. Že o nich jako nevím nějak, jakože nedokážu detekovat, ale to detekuju už bez problémů. Postupně detekuju klidně všechny a bez problémů detekuju. Takže už vím, umím si to přemýšlet na vizualizaci a to umím detekovat. A získám mi to pozitivní a mi to negativní. Říkám, že to pozitivní a země negativní teda a už to zase začnu užívat, takhle mi to tady prostě baví. A takhle mi tady baví, užívám si monet. Monetem právě používám pevníka. Baví mě to, no. Já to tady zvládám, no, bez problémů. Tak zvládám tady to bez problémů. Potřebuji si natočit svůj Facebook, no. Potřebuji si natočit svůj Facebook. To jsem si tam dneska připisal. Tak to, co jsem říkal na streetu, to mám i tady, no. Takže to, co říkám na streetu, to mám i tady právě. To mám tady i u sebe doma, no. To mám právě všude právě. Takže normálně přemýšlím, myslím. Užívám si myšlenky, baví mě myšlení. Baví mě přemýšlení a myšlení. A ty myšlenky a nápady si užívám, jak chci. A baví mě přemýšlení a myšlení a můj už nemám. Tak můj nemám, jako můj mám třeba, ale nedostávám mrtvici, oni dostávají mrtvici prázdnu, no. Oni dostávají prázdnu mrtvici a čukají se jim srdce právě. Takže já jsem v pohodě, co se týče můr právě. Takže dostávají mrtvičku. A já ne. Já mrtvici nedostávám. No, takže si zase budu psát na Facebooku, tady zase tady poznamenám nějaké nové věci, které jsem zase objevil. No a potřebuji se cítit, že jo, potřebuji se cítit prostě podle sebe, myslet, jak chci. My se to cítit potřebuji podle sebe, no, oni ne, oni se rádi podřídí. Oni se právě rádi podřídí a rádi dělají to, co mají, no. Kurvistru. A já právě rád cítím, co chci mura. Já právě rád cítím, co chci a chci mít ty mury úplně vychytaný, jo. Blbo. A prostě ty mury chci úplně bez problémů zahrát. Pozitivní. Šíp. Takže jako já to zvládám, jako zvládám to, no. Zvládám to na stýču. Na stýču to zvládám teda bez problémů. Akorát, že tady doma právě, tady potřebuji mít taky určitě volnost, že jo, dělat si, co chci, právě potřebuji, a ne, že mi tady někdo něco nařizuje, nebo že se podřizuje nějakým bodům, to určitě ne, jako. Tak jako žádný bodů se podřizovat nebudu, já prostě zvítězím nad bodama, nad halucinacema, nad vizualizací. A nad fraktálem a prostě si budu cítit a dělat, co chci. Tak. Oni se tam mrtvici, no právě. Já už tam můry. Tak. Tak si to natočím a už to získám na stan. To, co si natočím, tak to získávám na stan. To pozitivní teda, ale to negativní, to si dávám pryč. Oni to negativní, no. Oni získají na stan to negativní a na stan to pozitivní. Právě o tom to je, no. O tom to je. Takže
To bude jenom můj strach, můj příchu. A jsem respekt. A to nádherný, a to krásný. A pedofilové se potezávají. Pedofilové se potezávají a vytahují si játra z střeva a masírují si přes vytažený střeva si masírují srdce. Protože si tam projedou přes plíce a masírují si srdce rukama a to srdce si k ní vytrhnou. No. A tak, tak je to taky možnost, jak se bavit. No, je to taková možnost normálně, jak se bavit. No. Dneska jsem si na stejcu pouštěl právě Trigrill. Já jsem tam koukal na kačiny právě. Na kačiny, a ona tam byla holčička s maminkou. A ona ty kačiny právě oni přilákali a házejí pak rohlíky. Házejí rohlíky a ty kačiny to jedli. A teď prostě já jsem tam byl jako na stejcu, právě jsem si pouštěl ten svůj track, ten grill. Svůj track grill a najednou ta zima to najednou úplně zmizla. Bylo mi pak úplně nádherně prostě. Nádherně a krásně teplo, hřeje. A příjemně na duši. A blbnul jsem s pivníkem, no. Blbnul jsem s pivníkem a ten pivník se mě hrozně bavil. Protože já jsem ho posílal nejdřív, jako všude možně, a pak jsem ho nosil na hlavě. A jak jsem ho nosil na té hlavě, tak jsem ho tam měl jako klobouk z opery Brian, jako kdybych měl kačí na hlavě. Tak jsem ho tak nosil. No a to se mi hrozně líbilo, to se mi tady líbilo jako docela dost, jako. Takže ono mi to dělá vždycky do videa toho pozitivního. Dělá mi to do videa vždycky toho pozitivního a dělá mi to kapání do videa toho pozitivního. Takže jsem pomnul s pivníkem, byl jsem na nizřinku a dal jsem si bestir. No, tak perifové se soustředili koule a píchli si do nich injekcí a soustředili si koule perifové. Perifové se nepotřezáme, perifové jsou podřadní idioti, kterým se rozkládá osobnost ve výkladech. No a lidi dopoho za sebou výkalama pedofily a pedofily právě lidi dávají špínu, hovna jíst těch vlastní. A pedofily nic dobře nečeká, no. Pedofily skončí v pekle. Pedofily jsou pedofily a pedofily prostě umírají v různých stavech právě. A ty démony právě, já ty démony, jak se mi třeba tváří, tak já je stanu animu. A udělám s nima, co chci právě. Udělám s nima, co chci s těma démonama a jak mají jako démona, že démon jim dělá taky, nebo démon jim umožňuje taky, tak s tím se rozloučí. Protože pedofilé třeba nebo ostatní prostě nic pozitivního neudržejí. Ze z nich jenom pozitivní a druhých negativní. Ze mě je negativní a druhých pozitivní. Tak. Ze mě je negativní a druhých pozitivní, tak. No, dobrý, takže. Je to takový zvláštní stav, no, který si zase budu muset svádět na Facebooku. No. Na Facebooku si to budu muset svádět právě. Stvárním si to a budu to mít na Facebooku. Stvárním si to a budu to mít na Facebooku. No. Takže to budu muset teda zvládnout, no, to budu muset zvládnout právě. To budu muset zvládnout a budu to mít na Facebooku teda, tak to bude v pohodě. Expím si Facebook a expím si YouTube, expím se ve svých skillech, expím se ve svých skillech. Pedofila se potřezávají, a my jak si přijdeme, tak to z nich odlítne a pak jsou schovali v kubičku v příše. Nemůžu nic dělat, jenom se boje prostě, mají marshmallowy. Má jedru třeba, jak vlastně nemluví, že zabijou a tak, aby se v to uchčilo, ne? Já se přičil to pozitivní očilo to negativní. Já vždycky, když jsem měl tu psychu, tak jsem se přičil jenom to pozitivní očilo to negativní. Jak mi překáží takhle, tak jsem v pekle za to týraní, prostě za to v pekle zničení. Jak mi překáží v tom všech ty, tak jsem za to v pekle zničení. A v pekle je za to sejmu. Se sejmu je pořád pekle, protože takový lidi mají skočit v pekle. Já jsem respektovaný a to krásný. Oni se jen potřezávají. Perifové se potřezávají. Perifové se potřezávají. Ano, perifové se potřezávají. A řezají se. Protože jsem za to nucený, jakoby, že třeba hoši se, že to bolí, jaký to dělají, tak za to chci mnou. A to skončí v pekle. A to je zabijem.
Lidi to nenávidějí, nemají rádi a dělají všechno možný proti pedofilům. Tak. A lidi dělají, co chci, právě. Lidi dělají, co chci, tam se dělá, co chci. Jako já nevím, proč by tady měl být nějaký, jako, nějaký suchý provaz, nebo se tady prostě ve vzduchu, jako. A prostě říkám vzorce toho, čeho chci, a říkám to pozitivně, a to mě negativní, bounty. Prostě si to vyřiz, prostě si to úplně užívám. Užívám si to úplně naplno. A nebude mi nic nějak překážet, nebo co takové, jako. Říkám to pozitivně, a to mě negativní. Říkám pozitivně, a to mě negativní. Pedofilie to mrzí a jsou z toho v takových stavech, jak je tlučují, přesandě. Je tak tlučují, že pedofilie rozkusali hubu. A jsou jako píři pedofilie. Stoupířský pedofilie, mrzáci prostě. Skurvy si debilní. Pediáci s mrdlejmi. Hnusáci s mrdlejmi. Nechutní kokoti. Tak potřezaní. Tak potřezaní to je kurva. Když sáká krev, potřezají pedofilie. No, takže to musí zvládat, že jo, jako ne. Já to zvládám, jo, bez problémů. Jsou slabý prostě, nemá žádnou magii, já mám magii. Fraktál, já právě vždycky, když jsem s lidma, tak jim říkám, že jsem zaměřený přes fraktály. Že jsem zaměřený přes fraktály, nebo že jsem fraktál boj, nebo prostě říkám fraktály. A jako mi to jako chápu, no, bys toho říct, jako, ale prostě mně se líbí zlomení, na to jsem přišel právě, na to zlomení jsem přišel a to zlomení to se mi líbí hodně, no, a tak jako mluví o to, že teďka jako jsem zjistil, že ty fraktály nebo takhle z té jednotlivé části jako toho vzorce nebo tam mysl prostě, že to je jakási jako sucha, prostě, že jsou suchy, no, nějaký, že jsou nějaký jako suchy nebo co to je, jsou suchý a... jsou jako suchý, no. Už nám hůry. A jo, oni se z toho podřezali, no, z těch hůry. Tak prostě nemají na co tak jako, no, jenom dělat držku, že přijdou a akorát jsou to uchtěl, no. Umí akorát držku, že přijdou jako tím, že dělá egana, ne, dělá egáče právě. Jako demony, no, se byl čeho, právě, to pozitivní z nich jde respekt, právě, že z nich respekt, no. A to pozitivní, jako z respektu z nich jde, jako než je z nich respekt, že buď je respekt, a učím, to jak poklepáme, to je hezký perufy s mrdlejmi, no. Mrdé role, to bude se nehodnou šprcku. Perufy jsou odepsaní. Pediáci s mrdlejmi, nechutný vyhebaní, no. Já si když zjistil právě, že jak mám léky právě, tak já jsem ani nevěděl, že jsem se bral a mám to nějaký jako nějak jako jsem mi odstřížek, právě já jsem nechápal jako proč jsem odstřížený a to nějaký jako to vypadalo, kdyby mi na to někdo chodil nebo co, já jsem se nebral sám právě, ale oni jsou spotřebovaní. Perifoní píče asi smrdala hnusná, mrtko, prd ty píče, nepradí se kamusku ty kurva, hnusáčko je nezebaná. Takže jako nechápu jako to, že by mi někdo jako chodil na léky nebo co, nebo proč tam to léky už nemám, jako nechápu prostě. Jako proč tam to léky nemám, peníze tam mám a léky ne, no. Expím si svůj Facebook, no. Expím si svůj Facebook, expím si svůj Facebook. A mi přijde právě, že já musím řešit to, i to FFF právě, musím řešit svoji pravou stranu. Takže budu řešit svoji pravou stranu. Takže ta pravá strana, to jako zajímavé, no. Ta pravá strana, tam právě tak nějaký bordel, nebo co to je? Ohnisko, no. Ohnisko. Bez problémů hnu ohniskem. Bez problémů hnu ohniskem. Bez problémů hnu ohniskem. Tak se perifila potřezal, když to zmáčí kule, perifila smrdají. Perifila smrdají. Perifila nechutný a vyjebaný. Jsou vyjebaný o všechno.
Nemůžu chodit v kolikách brdánci na smadlej. Smadlej z mimo, co to? Perfe, hej, Trmix, chci být perfe. Chci být perfe, právě. A těch je dost, ten je to video, těch pár je tolik, kdybyste jen řekli. Haha, Mohamed, Sirat, Adam. Oje, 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 oje. Oje, oje. Tak já chci, aby periferie chcípaly v bolestech a nutných stračkách a ve stavech a nechutných. Pak vezmu na dítě, spadne to z na chvíli a pak mi zase přijde. Taky v hlavě hlasy a motorice smadly. Jaké hlasy podřezávají žiletko, jak oni kopou hlasy, jaké, jaké hlasy plivou, jakým hlasy nadávají, jaké hlasy vydírají, jak si čemu nějaké informace hlasy. Takový mají periferie hlasy, no. Nechutný, hnusný, no. Že se to zabijou. Vidíte, hlasy smadlají. Já perifu nejsem, já jsem respekt. Já perifu nejsem prostě. A periáky to týra ty hlasy. Můry. Že se rozlučte perifu se vším pozitivním. Nic pozitivního mít nebudete ve perifu. Protože já jsem pozitivní a do vás půjdu hovná špína. Pediáci smrnají. Vydělal jsem hovno a špína, vy mrtky zajebali hnusným a skurvým perfilem. A zkuste si udělat nějaký iluze, že budete mít jako nějaké věci jako já, vy mrtky. A on jsou legendární, jak vy vole, máte hovno jako ráme. V hubě. V hubách máte jako na hovno, smadlej. Jste postižený čuráci, zudy perfil. Mrtky skurvý. Peděl se nechudí. Takže mám rád pomerant. Já mám rád pomerant, já mám rád pomerant. Takže tu sucho bez problému tvarů a přemysty. Tu sucho bez problému tvarů a přemysty. Tu sucho bez problému tvarů a přemysty. Já teď zkouším právě stopovat video, že si to budu natáčet po částech právě. Takže jsem přišel na pauzu na stopování jako videa, že to můžu stopovat, to video, a pak si můžu natáčet za dál. Takže to se mi líbí hodně a to budu používat, ne? Tu stopku. Takže si to po chvíli zase budu třeba natáčet dál. No. Hnus v sračkách perifera smadlého. Tady kundr máma smadlavé, kundí máma smadlavé, těch perifů úplně. Rozkousal hubu teďko. Úplně si rozkousal píče, ne? Píče jedna za strana. Rozkousal hubu, píče za strana. Mrtka. A z nich se zalba hned, no. Nemohu domů. Auta praskly. Auta praskly? Já jsem respekt. Já jsem respekt. A vy ne. Takže si tu suchou bez problému tvaruju a upravuju na stůl, jak potřebuju. Ty smarlová píčo jedna, zase ty mrtko jedna skvěle. Ty mrtko jedna, jebaná, jebaná píčo. Všichni tě jebou, chceš, aby tě mrdeli pedofilé, no? Chce nouč, kokoty. Kokoťáci tě budou mrdat. Bomberman, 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 Bomberman. Vlastní kujak, vlastní kujak, já vlastní kujak. Večníku, nepřijď pedofil, ty zmrdeš skurva, zás ty zmrdeva, zás ty čuráku pedofil, ty trosko skurva, daj mi to píče, jak spíševa, ty zmrdeva. Dneska cítě nějaký ty pražený semínka právě, pražený semínka, jako jsem cítil ty dýně, dýňový pražený semínka. A, tak to bylo docela dobrý, no, ten. To bylo jako teda docela dobrý. Prd. Dostal mrtvičku. Tak. Abych neměl můry. Já nebudu mít můry. Já můry mít nebudu. Mějte se můry sami, čuráci pedofil. Pedofil trost. Ne, přijď ti čuráku pedofil, ti zmrdé. Nebo ti praští, mám za tebou, ti zmrdé, zmátí tě mám.
On tě zmlátí a posází čuráku. Co bojíš ty čuráku? Ty perfej. Co bojíš ty čuráku perfej? To ty smrde perfej, no. Pěďáci smrdlej nechutný, ale vyjebaně všechno, no. Perfej nechutný. Se nechutný perfej a smrdlej hnusný, no. Perfej a smrdlej jste, no. Mrzky skurej, no. Co tam myslíš, dítě, no? Myslíš si, že mít něco udělal, ale máte s dětí mrtvici, no? Kolik, no? Ty mrtko jedno, ty smrdá píčo, no? A s dětí se mám, no, mrtky, no. Že se děti pořezáváte, no. Perfej, no. To se pozri, že se teprve smije s chudým periferem. Periferem je nechutný. Nechutný periferem je s tím. Periferem je nechuťáce vyjebaný, hnusný, smrdavý, nechutný. Imbecilní periferem je s chudým. Když už nic nemá, to je zmrdí. Víš, že ty zmrdé a už nic nemáš, ty čuráku. Zás ty kreténe. Zás ty, hej, ty pse, zás, nebo ti to kopnu, ty čuráku. Ty periferem je smrdavý. Nejdi na mě držky, jestli přijdeš ty chodé periferem. To bys viděl ty zmrdě, rychle procesu. Nejděj, že už nějaký kouchu a praskný to v hlavě, už mě píču jen tak, man. Už mě dělat tak píču dělat hubou, no, píču mi dělat hubou, man. Zmrdě. Vy kůř, man. Ve vězení budete kůřit čuráky, man. Ve vězení se vás spory, man. Ve vězení vás budou týrat, man. A ve vězení vás budou vás šukat, man. A řeknu vám břicho vytáhnu z celého vězení, man. Budu vás násilnout, man. Čuráci. A v pekle se těšte, čuráci, pedofilí, man. Co pláčete vy z městku? Co je barák pláče, no co jako? Vy co v tom jedete, no, tak jste periferní pořezení čuráci a pořezáte se o to, no. Zmrdí. Prostě vy piči zajebaný, no, vy zmrdí periferní, no, vy mrtky, no, nechutný, no, smrdlo jich nusný, no, jak jste urážený, no, že se to budíte, no. Říkal, jestli mě vás urážím, a jsem mu, jestli mě skvěl perifun, jestli budete vás pičovat, tak jsou na policii, jestli mě skvěl smrdají. Co je to puste, vymrtky, co je to puste? Všechno puste, všechno, moje, všechno co je moje, pustíte, a nebudete mi dát něco na takové míru, vymrtky. Budete dělat to, každodenní streetový situace, a jestli mě skvěl, a budete mě poslouchat, vymrtky. Pozřište se do píči, čuránci. A ne, že pořádáte děti místo sebe ve čuráci, ma. Zvěba okolo jsou ty čuráku. Teď se vyjebej, tak. Pane se vyjebej. Hezky zdrolo okolo, tak. Zmrdej, ne. S takovým znásilním, s takovým nechutností vyjebaným, ma. Vám to logika nebraní. Máte příchod za příchod, je skvělý pedofil. Mrtky jebaný. A vás budu urážet, kolik budu pochutit pedofil, se urážet, ma. Pedofil se pořezali do píči. Chápete, ma? Chápete, no? Periféra se podřezá, no. Vo všechno se podřezáte, periféra. Vo všechno, co je mohlo, se podřezáte. A budu to mít jenom já, ale žádný tak nějaký, no. Mrtky. Podřešte se o to, periféra. Můry, no, už nemám, mrtky. To se o to podřezají. Vy co jedete v těch můrách, tak se o to podřezáte do píči. Podřezáte se o to, jestli je. Periféra. To pěďáci smrdlej nechutný vymaní. Tak se o to podřešte, ne? Pořádně se řezejte do píči, pod tím tělem asi jděte, vyškubujte si maso s tělem. Periféra jebaní. Bude to prostě podle mě vysvědět skvělý periféry. Bude to celý podle mě vymrtky jebaní. Celý to podle mě a podle vás nic není. Jestli jste si mysleli, že se vám něco ukouříte jako a krajíte mimino, tak jestli s tím něco zakouříte, tak jste v píči. Co dobu tady magie jde jenom mě a vám nemá. Co dobu. Nemagie mě a vám nemá. A vy jste chtěli taky vysvětlit s kvůli smrdovým, tak to řezlají mi minulo. Tak to řezlají mi minulo, smrdový zmrdím. A pičové, neděli na mě, že tam nějaký dítě že ho ošukali, že utekli s kocem, smrdový pedofil. Já vám dávají rejky, aby se chrápali vám mezi tím mrdlej děti, vašem. Sami jste si umrdali své děti pedofil, jste pedofilní rodina, jste pedofilní mrtkovstvo, pedofilní mrtky, vlastně. Vás zlomíme prasete a smrdají. Vás zlomíme. Vás zlomíme vás slomí, kdy budu chtít, až budete plakat jenom ve matky. Se perifoní zmrdají z hrudy a všechno. Perifoní zmrdí a zmrdky. Pediačky se taky vás smrdají. Perifoní z hrudy s ním.
Najdi na mě, že mi zavřou kanál, ty píču, já nevím, ne? Určitě zlomím karek, ty kurva. Pořiďte se do píči. Poraně se pořiďte, až to, až úplně chcípete, až budete jich chcípat. Všechny moje věci se pořizáte, perfekt. Do vás jenom negace a špinová, a jde z vás pozitivníma. Pořiďte se o to vyperf, no. Ať cípe, no. Cípí. Čuránku. Nedějte na mimo nějaký náznaky, co máme přinosit ty píče, no. Pořádně se pořiďte, tady to bude celý podle mě vybrtky, no. Říkám, schramstáte jenom negace a špinu. Jenom negace a špinu schramstáte. Uchtíváte se, no. Dějte do píči, no, to celý den vykurí, no. Pořiďte se do píči. Pozřište se mnou, mrtky smrnek, pozřište se vyhovenové, já si dneska budu dělat tůsty se sírem, hejt, a víte své lejnavé perfume, perfume jedí své lejnavé, protože jim nechutná jídlo, víš to, chutná jim okra hovna. Pediáci smrnek, zmrdě skunek, nechuťáci vymajou.
Máme. Takže lidi, pokud se moje video líbilo, teda lidi, dávajte lidi komentáře, lajky, odběry. Dávajte hodnocení lidi a mějte se lidi. Čus, jdu se autobus, loučíte se vám, já Raždér, čus, jdu se autobus.